Oreos duel, takže jdeme na to, no. Oreo. To je haj, vole. What? What? What the f***, vole. Kámo, to je s***ka. Ajajaj, tak to bylo prvé, ne? Už to nemá co víš. No to právě není prvé. Já dostal úplně hrozně, kámo. Já šlu na to. Dostal jsem úplně vohodně. Po 6 jsem dostal od zbytky, tak kurva. Jej. O 4 jsem ho dal, no, ne. Kurva, vyplovat ty žita, tolik je tady famousu, dívej na to, vole. Hele. How to kill the Black Ink 101. A je. Jsem Matka Smaší. Tournament. Aaaa. To tak ne, ale Já dal jsem úplně dlouhý kombo, kámo, on vymyslel hrozně moc potek, on teďka půjde úplně hrozně agro. Do p***, kde zase seš ty prase? Tady. Myslel teďka jiný prase, ale jsem rád, že se to zval. Tudo.
další zasrané jelíčko, vole. Prašivé, vole. Kámo, to je hovno, vole. Já budu ten, ne? Ne, to si děláš prdel, on už určitě neměl. No jasně, že neměl, já jsem měl tři. Čurák, vole. A on se odpojil, vole. Váš, ty máš podle mě nahnáno. Kam on je takový hovna, jsem měl 3 prostě a on 0 a on mě dropne.